Weasleyovi jsou populární mezi fanoušky a já teď primárně pracuji na příběhu Freda a George. A tak jsem se dneska rozhodl pro jednodušší, avšak podle mě i tak zajímavé video. Podíváme se na pár věcí, které jste o Weasleyových dost možná nevěděli. Weasleyovi jsou příbuzní s Potterovými. Kouzelníci ve Velké Británii jsou na úpadku a čistokrevných rodin je něco přes 200. A i přesto, že je kouzelníků méně a méně, spousta příslušníků čistokrevných rodů si stojí za tím, že by sňatky měly probíhat jen mezi čistokrevnými rodinami. Tuto ideologii zastávají například Malfoyovi, Lestrangeovi, většina Blackových a podobně. Tímto je dané, že většina rodin jsou nějak příbuzní a vlastně příběh končí tak, že celé trio se stane jednou velkou rodinou. Nicméně Harry byl s Weasleyovými vzdáleně příbuzný již od začátku. Několik generací před Harrym, totiž Charles Potter, se přiženil do rodiny Blacků a ve 40. letech měli potomka. A Charles se stal vzdáleným příbuzným Sidrelly Blackové, jež byla matka Artura Weasleyho. Asi vám už došlo, nebo víte o tom, že kouzelnické rodiny jsou za tu dobu příbuzné už všechny. Weasleyovi jsou dokonce vzdáleně příbuzní s pánem zla. Blackovi jsou známí nedostatkem mužských potomků a dívky, jež se narodily, byly samozřejmě nuceny brát si čistokrevné kouzelníky. Sidrella tak učinila se Septimem Weasleym a měli společně kromě Artura ještě dva syny, díky čemuž jsou příbuzní s Longbottomovými, Malfoyovými a většinou čistokrevních kouzelníků, dokonce i s Riddlovými, respektive s Gauntovými. Kratochvilné kouzelnické kejkle. Samozřejmě je mi jasné, že všichni víte, že se jedná o obchod Freda a George a že jejich krámek byl poměrně úspěšný. Chtěli si dokonce zřídit pobočku nejen v Příčné ulici, ale také v Prasinkách. Nicméně hlavní důvod, proč to zde zmiňuji, je ten, že po válce obchod zabezpečil Georgeovi rodiče a nad obchodem pak bydlel nejen George, ale i většina rodiny. Arturova matka byla zatracena rodinou Blackových za sňatek se Septimem Weasleym. Čistokrevní nepodporovali sňatky s jiným druhem krve nežli čistou, avšak někdy ani to nestačilo. Poněvadž Weasleyovi měli zakořeněnou historii jako krvezrádci pro jejich přílišné sympatie k mudlům, tudíž pro Blackovi to bylo jako by si Sidrella vzala mudlovského šmejda nebo nějakého odporného křížence a tak byla rodem zatracena podobně jako Sirius. Jeden galeon. V druhé knize se Harrymu naskytne krátký pohled do trezoru Ronovy rodiny a spatří, že Weasleyovi měli v bance u Gringotových jeden jediný galeon a pár svrčků. Celkově se o nich vědělo, že jsou chudí. Ono totiž nebylo z čeho dědit. Rodinné bohatství Weasleyových bylo v tuhle dobu už dávno pryč a Arturova matka, jelikož byla zatracena, neměla přístup k bohatství Blackových. U Siriuse to bylo jinak, naštěstí jemu peníze odkázal jeden z jeho strýčků. Sidrella však neměla takové vztahy s nikým z rodiny. Weasleyovi jsou členem Velké osmadvacítky. Tohle je list posledních 28 čistokrevných rodin, které v kouzelnické Británii zbyly. Avšak snad všechny kromě Weasleyových mají nějaké rodinné bohatství, které dědí. Do tohoto seznamu patří například Skrkovi, Malfoyovi a třeba i Ollivanderovi. Zajímavé je, že do tohoto seznamu se nepočítají Potterovi i přesto, že James Potter je brán jako čistokrevný kouzelník, což je za mě dost zajímavé a zvláštní. Teď bych vám ještě rychle chtěl připomenout, že za týden se otevírají Bradavice online, což je online RPG hra, kde si od začátku zkusíte, jaké by to bylo být kouzelník. Jde o to, že ze začátku si dostanete do Příčné ulice, nakoupíte si všechny věci, hru můžete hrát buď s kamarády nebo sami, otevírají přesně za týden od dneška, což je 8. října, takže buďte ready. Řekl bych, že je to asi nejlepší hra, kterou si můžete zahrát, pokud se chcete opravdu vyzkoušet, jaké by to pravděpodobně bylo studovat v Bradavicích. Hru samozřejmě můžete hrát sami nebo i s kamarády, všechny důležité odkazy vám nechám v popisku. Po smrti Cedrica Diggoryho v ohnivém poháru se ukázalo, že již nikdo není v bezpečí. J.K. Rowlingová od samého začátku plánovala, že se Zlaté trio dostane do konce série. Nicméně v polovině byla autorka údajně ve špatném emocionálním stavu kvůli depresi a zvažovala zabít Rona v polovině série. Zatímco J.K. nakonec zjistila, že nemůže zabít tak milovanou postavu, je zarážející pomyslet nad knižní sérií, ve které by Ron nebyl po celou dobu. Percy Weasley to má během knih docela drsné.
Poté, co s ním několik členů jeho rodiny během jeho pobytu v Bradavicích zacházelo jako s vyvrhelem, rozhodl se podpořit postoj ministerstva za to, že Harry lže o Voldemortovi návratu, čímž se odcizí své vlastní rodině. Když se k tomu v poslední vteřině přidá návrat ke své rodině během bitvy o Bradavice, plus to, že byl svědkem Fredovy smrti, není divu, že to urychlilo proces stárnutí. Percy jako takový údajně zešedl a po bitvě o Bradavice značně plešatí. Jak uvedla Rita Holoubková během zápasu světového poháru ve Fanfarpálu v roce 2014. Nicméně to mistrovství nebo zápas ve Fanfarpálu v roce 2014 byl asi 16 let po válce, takže je možný, že mu nějaký vlasy vypadly, dávalo by to celkem smysl. Weasley je opravdu náš král. Mnoho z rodu Weasleyů a širší rodiny má jména vztahujících se k artušovským postavám. Arthur Weasley by se klidně mohl jmenovat po králi Artušovi a Percy po siru Percivalovi z kulatého stolu. Celé jméno Ginny Weasleyové je Ginevra, což je italská podoba Ginevr, nevím jak to čte, whatever, která je královnou krále Artuše. Dokonce i tetička Muriel, která je k Weasleyovým příbuzná manželstvím, se zmiňuje o Lancelotovi ve své rodině. Tak jo, tohle to bylo pro tohleto video všechno, já pevně doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte mi like a tak podobně. Buďte připraveni, příběh Freda a George by měl být od teďka maximálně do 14 dnů, pracuju na tom. Máte se na co těšit, budu moc rád, když tady na to budete. Díky moc za vaše zhlédnutí, sledujte mě na Instagramu, tam těch updateů o těch videích je pravděpodobně nejvíc a můžete mě sledovat i na TikToku a tak podobně. Mějte se krásně a u dalšího videa s vámi budu těšit někdy příště zase. Naschledanou.